Dobrý den, zdravím všechny. Já jsem Martin Blahota, sinolog, doktorant tady od nás z fakulty a rád bych vás přivítal v kurzu Orientalismus Poseidovi. Tento obraz, který jsem vybral pro tu úvodní obrazovku, tak ten se nazývá Únos Černohorky. Vypůjčil jsem si ho z monografie paní profesorky Malečkové a vlastně je od Jaroslava Čermáka z roku 1865. A je to tedy vyobrazení Turka a můžeme to považovat za jako český typ toho sajdovského orientalismu. Ta dnešní přednáška bude taková obecnější. Chci vám představit a potom si popovídat o několika knihách, které jsou důležité prostě pro buď postkoloniální studia, nebo které ukazují další možnosti přístupu a reflexe, prostě přístupu k tomu vztahu, k druhému, k jinému, nebo reflexi tohoto vztahu. A tento kurz neposkytuje nějaké ucelené vědomosti, ale spíše ukazuje různé metodologické postupy, aplikované navíc potom teda na různé areály. A takže spíš jeho cílem je jako podnítit myšlení, vlastně, aby se každý zamyslel nějakým způsobem nad tím svým vlastním areálem a zároveň se ale neomezoval jako jeho hranicema. Za prvé bych rád tedy nějakým stručným způsobem hovořil o tom, co to je orientalismus. A v českém prostředí naštěstí můžeme najít definici hned v několika publikacích. Tady na ukázku jsem vybral tyto dvě. Za prvé Českoslovenští vědci v Orientu od profesorky Havlujové a kolektivu, kde právě najdete takovou kapitolku, která se jmenuje Orientalismus a orientalistika a jako můžete se tam podívat, je tam prostě takový stručný přehled i o, je tam zmíněn site i kritika Sejda a tak dále, je to asi teda 10 let stará publikace. A potom teď úplně nová publikace z pera profesorky Lomové a kolektivu Ex Oriente Lux, která vyšla teda minulý rok, tak to je zase také, to je publikace, která reflektuje vlastně počátky české orientalistiky a také tam nacházíme vlastně jako definici toho, co to je orientalismus. A tam se píše právě, že takhle s tou definicí jako určitě můžu souhlasit, že orientalistika, tento pojem, který prostě se víceméně překrývá s tím pojmem orientalismus v češtině, tak byla a je v češtině neutrální pojem, a prostě, který značí odborný přístup k zemím Orientu a který se jako naprosto přirozeně snaží o objektivitu. Naopak v angličtině se mnoho let už promítá vliv postkoloniální teorie a kritiky orientalismu, takového, který je vyvázán do mocenských vztahů. Tudíž v angličtině ten původní pojem prostě neutrální se vlastně přestal používat a používá se jenom ten hodnotově zabarvený. No a jako v češtině se naopak používá dále i ten pojem neutrální, ale zároveň se používá i ten hodnotově zabarvený pojem, takže potom je třeba rozlišovat je jedině podle kontextu. Takže, jak jsem říkal, tak v dnešní přednášce bych chtěl představit několik metodologických přístupů k té reflexi ke vztahu k jinému. A myslím si, že je dobré začít Francem Fanonem, kterým vlastně potom Edward Said se inspiroval do značné míry. Franz Fanon byl antilský psychiatr a myslitel, vychází ze Sartra a formuluje dvě roviny emancipace, a to sice individuální a kolektivní. On napsal právě dvě významné knihy, nebo napsal jich víc, ale nejznámější jsou tyto dvě. Černá kůže bílé masky z roku 1952 a potom Psanci této země z roku 1961. A můžeme stručně shrnout ten vývoj Fanona právě v tomto období, takže
v té první knize formuluje individuální emancipaci, jakou revoltu prostě jedince proti společnosti, revoltu tedy Černocha, který žije ve Francii, nebo přesněji řečeno Antillana, který žije ve Francii. A v té druhé publikaci potom formuluje spíše představu té kolektivní emancipace ve formě nějaké socialistické revoluce proti kolonizátorům. Takže tam ten jeho přístup se dost vyvíjí a já se budu spíš zabývat právě tou první publikací, která si myslím, že nestrácí úplně jako na své aktuálnosti. Zatímco ta druhá, tak ta je taková problematická, protože jak známo, tak ty představy jako o socialistických revolucích v některých asijských zemích, tak potom vedly jako k různým masakrům a tak dále, takže ta kniha je trochu problematičtější. Nicméně právě ta Černá kůže bílé masky, tak ta si myslím, že je pořád zajímavá. Takže tady uvedu citaci z té knihy. Ten, kdo miluje negry, je podle nás stejný blázen jako ten, kdo je nenávidí. Jde o to dát volnost člověku. Takže tady to je jedna z hlavních tezí jako Fanona v této knize, je prostě nějaká výzva k univerzalismu. Takže, jak jsem říkal, tak v této knize se Fanon zabýval emancipací menšin považovaných za méně cenné a právě hlavně tady Antillanů ve Francii. Nicméně často to jako ze všeobecňuje na vztah Černochů a Bělochů. Je třeba říct, že ta kniha místy připomíná spíš beletry než odborný text. Nicméně jako jsou tam zajímavé teze a touto knihou si vydobil Fanon slávu zejména v levicových kruzích ve Francii 50. let a uznání právě od Sartra například, vlastně ze kterého vychází. Je to kniha vlastně psychologická. Vychází tam z Freuda, z Junga a teda taky z toho Sartra a tak dále, ale on ji psal jako student psychiatrie a zabývá se tam různými jako psychopatologickými jevy, zejména komplexem méněcenosti, ke kterému přistupuje s nějakou psychoanalytickou interpretací, nebo pokouší se ten komplex méněcenosti interpretovat psychoanalyticky a ukazuje tam různá stanoviska, různé pocity, které Černoch zaujímá, když žije v bílé civilizaci nebo společnosti. Abych stručně představil tu studii, tak bych jenom stručně prošel ty kapitoly a řekl bych, co mi tam zaujalo, tak třeba první kapitola se nazývá Černoch a jazyk, vlastně zabývá se tam právě hlavně jazykem a uvádí, že každý kolonizovaný národ se definuje vzhledem k jazyku civilizujícího národa. Fanon tady třeba prostě uvádí i různé zkušenosti z vlastního života, anebo studuje někdy literaturu, prozu nebo i poezii. Vlastně uvádí třeba, jak je nepříjemné pro něj, jako když mu lidi tykají nebo ho nějak jiným způsobem jazykovým jako ponižují. Poukazuje na stereotypy ve filmech, třeba v dabingu. A potom, nebo uvádí třeba příklad Černocha, který se vrací z Francie do Antil a vlastně začne mluvit úplně jinak. Začne mluvit francouzsky a jakoby tváří se, že zapomněl tu kreolštinu domácí. Takže prostě různé situace, které s tím souvisí. Dále uvádí, že pokud teda Antillan přijme francouzštinu, tak se na jednu stranu stává víceméně bílým, ale zároveň mu to otevírá dveře jakoby do světa. Další kapitola se nazývá Barevná žena a běloch. Tak tady třeba formuluje jako tezi, že některé černé ženy usilují o přijetí do bílé světy skrze bílého muže, a to z toho důvodu, že se cítí právě méně cené. Tak další kapitola Barevný muž a běloška, zase opačně, kde líčí Černocha jako neurotika, který si skrze
bílou ženu zase dokazuje, že se vyrovná bělochům. Vlastně tady tato pojednání nejsou, nebo takhle, dovolil bych si říct, že tímto se dá shrnout celá ta kapitola, že tam toho není o moc víc, ale potom asi nejzajímavější kapitola se nazývá česky Prožitá zkušenost Černocha. Ta bývá často pak antologizovaná a tam vlastně Fanon popisuje různé jakoby svoje pokusy, jak se vyrovnat s rasovou diskriminací. A je třeba říct teda, že ty pokusy nikam moc nevedou, protože si stěžuje, že vlastně ten bílý svět ho neustále někam vyhání a tím zase mu způsobuje tu neurozu a tak dále. Takže uvádí, že nejprve se snaží jako jednat racionálně jako člověk, ale vlastně proti iracionálním předsudkům se tímto způsobem špatně bojuje, takže jako to nefunguje. Pak zase třeba, že zkoušel reagovat neracionálním způsobem, teda třeba se nechat unést nějakými romantickými představami o Černochovi, který je nějak spojen s přírodou a tak dále. Nicméně tady zase píše, že si uvědomuje to nebezpečí, kam vlastně třeba ta rovina toho romantického myšlení v Evropě vedla, že jo, často to bylo k nacionalismu nebo dokonce k nacismu a podobně. Takže vlastně, a nakonec dokonce je zklamaný i ze Sartra zase, že jakoby ten prosazuje příliš tu socialistickou revoluci a on prostě, jeho zajímá hlavně postavení jako Černocha, nehledí na to, k jaké patří třídě a tak dále. A, takže závěr, a teda jo, v samotném závěru té knihy prostě tam Fanon vyzývá jako k univerzalismu, což není úplně nějaká nit, která by se jako jednotně táhla tou knihou, prostě jsou tam i různá jako esencializující tvrzení, ale každopádně se tam dá najít dají se tam najít různé zajímavé podněty k zamyšlení. A právě teď bych chtěl uvést příklad, jakým způsobem se dá třeba ta jeho práce aplikovat na nějakou úplně jinou oblast. Proto jsem si vybral tady práci od Shishumei The Lure of the Modern, což je studie americké sinoložky, vlastně přibližně asi tak necelých 20 let stará. A vlastně ta studie ve své době, kdy byla publikovaná, tak byla velmi inovativní. Zabývá se moderní čínskou povídkou z Šanghaje z přelomu 20. a 30. let. A právě inovativní ta studie byla tím, že Shishumei právě aplikovala postkoloniální nějaké přístupy, postkoloniální teorie na tu oblast Číny, kde to nebylo tak úplně běžné. Vlastně pracuje tam s pojmem polokolonialismus a tak dále. A například právě vychází i z Fanona. A já bych tady chtěl uvést právě příklad jedné povídky, kterou dokonce máme přeloženou do češtiny, tady v té antologii Tanec mezi hroby. A to je povídka od Šedžetskuna v biografu Paříž, kde teda se líčí jako určitá kastrace muže, který je v Šanghaji vlastně, kde se stýká jako s bělochy, s Angličany, s Francouzi. Potom ještě teda jde do kina a tam zase jakoby kouká na ty hollywoodské filmy a jak si jsou tam ty nedostupné bílé ženy a tak dále. A toho vede jako k určitým pocitům. A teď on sedí spolu se svojí přítelkyní nebo s nějakou ženou, s kterou má rande, tak sedí právě v kině a vlastně zmocní se jejího posmrkaného kapesníčku. A tady přečtu ukázku. Skvělé světla zhasla. Film bude pokračovat. Skvělé načasování, můžu si ten kapesníček pořádně odsucat. Tady je to hodně slané, to bude její pot. Ale co je tohle? Že to tak podivně páchne a že je to tak štiplavé? Že to budou sliny a nudle z nosu? Ano, určitě. Je to ale lepkavé. Tak nádhernou chuť jsem ještě nikdy neokusil. Mám pocit, jako kdyby mě jemně brnila špička jazyku. Zvláštní, mám pocit, jako bych ji objímal nahou. A právě je to teda, vlastně ta scéna líčí jako tu situaci, kdy ten muž použije ten kapesníček jako určitý fetiš a teď právě tímto způsobem to Shishumei interpretuje pomocí jako té Fanonovy metody, kdy Fanon ukazuje tu neurózu,
prostě nějakou kastraci muže v tom koloniálním prostředí, tak tady v tom polokoloniálním prostředí, a kdy tedy on, jak si tu svoji kastraci, tu neschopnost navázat kontakt například s běloškou, tak si kompenzuje pak skrze tento fetiš. Takže to je jenom taková ukázka, jakým způsobem Fanon se nám může hodit, a ta jeho metoda třeba pro výzkum čínské nebo pro výzkum nebo pochopení prostě čínské nebo jiné asijské literatury. Takže, jak jsem říkal, tak Fanon právě ovlivnil Saida, a Edward Said je pak považován tady za zakladatele postkoloniálních studií. Byl to tedy literární vědec palestinského původu, politický aktivista, vystudoval v britských a amerických školách na Blízkém východě a ve Spojených státech. A kromě Fanona byl ovlivněn Foucaultem a dalšími. A teď vlastně pro představení hlavní teze té knihy Orientalismus, kterou vydal v roce 1978, tak bych chtěl pustit tady krátké video, takže... Specifically, Said argues that the way the West, Europe and the US, looks at the countries and peoples of the Middle East is through a lens that distorts the actual reality of those places and those people. He calls this lens through which we view that part of the world Orientalism, a framework that we use to understand the unfamiliar and the strange, to make the peoples of the Middle East appear different and threatening. Professor Said's contribution to how we understand this general process of what we could call stereotyping has been immense. The aim of this program is to explore these issues through an interview with him. He starts by discussing the context within which he conceived Orientalism. Well, my interest in Orientalism began for two reasons. One was an immediate thing, that is to say, the Arab-Israeli War of 1973, which had been preceded by a lot of images and discussions in the media and the popular press, you know, about how the Arabs are cowardly and they don't know how to fight and they're, you know, always going to be beaten because they're not modern. And then everybody was very surprised when the Egyptian army crossed the canal in early October of 1973 and demonstrated that, you know, like anybody else, they could fight. So that was one immediate impulse. And the second one, which has a much longer history in my own life, was the constant sort of disparity I felt between what my experience of being an Arab was and the representations of that that one saw in art. I mean, I'm talking about very great artists, you know, like Delacroix and Ingres and Jérôme and people like that, novelists who wrote about the Orient, you know, like Disraeli or Flaubert. And, you know, the fact that those representations of the Orient had very little to do with what I knew about my own background in life. So I decided to write the history of that. Tady se vyjádřil teda Said, co ho pudilo jako sepsat ten orientalismus. A já bych k tomu právě ještě řekl, že i když jako s některými tezemi Saida určitě bych nesouhlasil, tak v čem mě je jako nejbližší, tak mně se líbí to, že právě bere jako vážně krásnou literaturu, že prostě se zabývá jako literárními díly a považuje je za jako důležitý zdroj pro vlastně znalost jako dějin našeho myšlení, a to si myslím, že je velmi důležité, a často ty jeho analýzy jsou velmi zajímavé. Takže tato kniha Orientalismus teda z roku 1978 tak způsobila takovou malou revoluci v humanitních vědách, zejména ve Spojených státech, která vedla například k přejmenování různých ústavů a tak dále, protože to slovo Orient vlastně po tom, co se vzbudila taková velká vlna zájmu o postkoloniální studia, to slovo Orient začalo téměř být jako vulgární. Nicméně v Evropě jako k tomuhle nedošlo a vznikaly nové obory, jako právě například postkoloniální studia jako samostatný obor a podobně. Prostě vznikala spousta studií, které byly nějakým způsobem inspirované Saidem a někdy ho dováděli ty jeho teorie až jako do extrému. Vlastně na to upozorňuje mimochodem i tady
profesor Barša z politologie na Filozofické fakultě, který napsal pojednání jak právě o orientalismu, tak i předtím o té Fanonově knize Černá kůže, bílé masky. Takže Barša, který poměrně, nebo takhle, dá se říct, že trochu toho Saida idealizuje, tak nicméně v tomto případě je vůči jeho mnohým následovníkům taky jako velmi kritický a píše, že to jsou zkrátka špatní jako následovatele v mnoha případech. Orientalismus, nebo Said v této knize Orientalismus ukazuje spjatost kolonialismu se západním uměním a s orientalistikou, tedy jako vědeckým přístupem k orientu. Said ukazuje, že ať už měl orient v Evropě negativní nebo pozitivní konotace a většinou v tom jeho, z toho jeho pohledu měl většinou teda negativní konotace, tak, že byl především konstrukcí západní mysli. Podle něj to byl tedy hlavně výtvor evropské představivosti a ne odraz nějaké reality, zkrátka byl to soubor diskurzů. Smyslem toho orientalismu bylo zmocnit se orientu, podle Saida. A vlastně on v tom navazuje také na Sartra, kde píše, že tady, kde Sartre píše pod vlivem Hegla, jako, že právě pánem je ten, kdo dokáže druhého definovat, a rabem je ten, kdo nedokáže oplatit stejnou mincí. To znamená právě, že vědění rovná se moc. A dále Said tady poukazuje na různé stereotypy v tom západním myšlení o Asii a Africe. Hovoří o tom, že orientálcová obecná lidskost je redukována na různé kategorie, které jsou partikulární, jako například arabská mysl, já nevím, asijská povaha a tak dále. A vlastně považuje to za způsob nějakého odličtění. Právě v tu chvíli pak teda tam přichází orientalista, který podle Saida zaujal stanovisko univerzálního rozumu a právě do těchto skupinových identit ty neevropany jako redukoval. A Said se zde výslovně odvolává mnohokrát na Foucaulta a rozvíjí jeho tezi o neoddělitelnosti vědění právě od moci. Za tedy právě svého úhlavního nepřítele si vybírá jako orientalistiku, kterou označuje za místo nějakého kognitivního panství, které reprodukuje jakoby tuto marginalizaci. A na druhou stranu je potřeba říct, že Said uznával, že vlastně pojednává o velkých autorech, kteří v některých případech ta omezení, o kterých píše, tak dokázali přesahovat. A potom bych ještě poznamenal právě, že jak jsem se zmiňoval o těch jako následovnících Saidových, kteří jako to třeba tu jeho teorii doháněli do extrému, tak potom vznikla i řada jakoby studií, které prostě volí v podstatě v zásadě tu stejnou metodologii jako Said a aplikují třeba na nějaký jiný areál. Jako příklad bych uvedl Tanaka Japan's Orient, který právě asi v roce 1993 napsal tuto studii, kde vlastně ukazuje, jak japonská říše jakoby z Číny činila svůj vlastní orient a víceméně ten jeho přístup je Saidovi velmi podobný. Tato kniha Orientalismus právě podnítila vznik koloniálních, postkoloniálních studií, nebo někdy se hovoří o postkoloniální teorii, to znamená to samé. A vzbudila také vlnu kritiky a mezi takové významné kritiky Saida patří například indolog Wilhelm Halbfass a ten jaksi píše o Saidově orientalismu, že ta kniha je esencialistická, že teda esencializuje zase ten západ, že je velmi nekonzistentní, to je připomínka mnoha kritiků, a vyčítá Saidovi, že vůbec neuznává jakoukoliv snahu jakoby někoho o porozumění jiné kultuře, že to je mu jako zcela cizí, že by něco takové mohlo existovat.
No a v závěru teda, a potom uvádí, že a tady podle mě jako docela uhodil Křevíček na hlavičku, že vlastně že uvádí, že v závěru Said píše, v závěru toho orientalismu, že kdyby se orientalismus teda zrušil, tak by se lidé tolik nezajímali o rasové rozdíly, ale spíš o šíření humanity. Vlastně tady, jo, to je jeden z těch jako nekonzistentních přístupů Saida, který se tam projevuje. A vlastně tady Halfas o tom píše, že to je podobná utopie jako třeba Marxova představa o společnosti a podobně. Takže vlastně to staví tu knihu do takového zvláštního světla, protože nevím, jestli by to pak mělo znamenat, že teda bychom neměli zkoumat vůbec nikoho nebo něco podobného. Potom v českém prostředí asi první jakoby kritika Saida, na kterou jsem narazil, tak tu napsal Martin Hála, někdy vyšlo to jako předmluva právě k Burumově occidentalismu v roce 2005. A vlastně Hála je tedy sinolog, takže proto mu chci zde udělat samozřejmě reklamu. A píše, že ta studie je v některých ohledech přínosná, protože jako skutečně ukazuje mocenský zkreslující pohled, který je prostě závažným problémem, ale uvádí, že to dílo je podle něj spíše aktivistické než odborné. A uvádí tady, že hlavní problém je, že Said míří na špatný cíl. Uvádí, že ironie Saidova přístupu je, že kritizuje právě tu tradici evropského osvícenství, která začala odvěké kulturní předsudky postupně odbourávat studiem mimo evropského světa. No, takže vlastně Hála tady jako tvrdí, že Said víceméně jakoby má v mnoha věcech pravdu, ale že on poukazuje třeba na stereotypy u autorů, kteří jakoby jsou v nějakém proudu myšlení, který se prostě postupně těch stereotypů zbavuje a vlastně u nich jako nějaké ty stereotypy přetrvávají, ale jako víceméně třeba míří jakoby tím právě směrem k nějakému univerzalismu a tak dále. Takže pokud Saidovi i samotnému jde o univerzalismus, tak se tím jakoby trochu střílí do nohy. Takže takhle já jsem četl tady toho Hálu a právě jak si ze sinologie to samozřejmě známe, že třeba pro Číňany také, jak si tradičně všichni sousedé byli barbaři a tak dále, takže to že byli severní barbaři, východní barbaři, jižní barbaři, západní barbaři, takže jakoby, že předsudky nejsou nějaká věc, která by se výhradně týkala evropské společnosti. Já bych tedy Saida chtěl představit konkrétněji na jedné literární studii a vlastně to je právě jeho studie Kiplingova Kima, ale ještě než se k tomu dostaneme, tak jsem chtěl tady přečíst tuto jako známou báseň, která bývá předkládána jako důkaz, že Kipling byl rasista. Což teda je jako očividně pravda. Břímě bělochů. To bělochů je břímě, své syny vyšlete, ať v cizích krajích slouží těm, jimž prý pán jste. Ať obraný jsou pancíř divochům divných ras, z nichž každý plaše zírá, půl děcko, půl děs. To bělochů je břímě, svou píchu nedat znát, mít nervy ze železa a třeba tisíckrát, vždy opakovat znovu, že spásu dá jen klid, zisk hledat pro jiného a za jiné se dřít. To bělochů je břímě, boj věčně podnikat, vyhlásit zápas moru a nasycovat hlad. A válkali se končí, v níž o věc míru jde, pohanů blud a tupost vše v ní več uvede. To bělochů je břímě, ne králu doprovod, však všední metařina a nevolníků v pot. Zde přístav, nevkročíš tam, však dej zaň život svůj, zde silnice, ne sobě, jí krví dobuduj. To bělochů je břímě, to dávná jejich mzda, od těch, jimž neseš dobro, jen zášť, jen úhona. A pokřik těch, jež zvolna uvádíš k světlu dne, jsem zpátky v nevolnictví a k egyptské své tmě. To bělochu je břímě, v mdlobě se nesmíš znát, ní frází o svobodě svou mdlobu zastírat. Ať tak,
ať onak jednáš, ten dusný, chmurný lid, tím vším chce jen tvým bohům a tobě přitížit. To bělochu je břímě, je navždy po dětství, je věta po předčasném a levném vítězství. Teď nevděčné jdi dílo, vždyť si muž podniknout, k moudrosti zrej a předstup před sobě rovných jsou. Takže tady bývá poukazována, ta básně teda z roku 1903, jestli se nepletu, bývá poukazováno na to, že tam je jasně patrné, že Kipling vychází z nějakých teorií o rasové nadřazenosti bělochů nad domorodci a to se nedá popírat. Tak a nicméně právě ten Kim, ten román teda, tak vlastně zase i Said uznává, že je to román jako velkého umělce a že má svou hodnotu a nelze ho redukovat na jako nějaký rasistický spisek. Nicméně tedy Said tady předkládá jako poměrně detailní interpretaci toho díla a na tu bych se chtěl stručně podívat. Takže Said tady uvádí, že v tom románu je jasně ukázané rozdělení na bílé a méně cenné nebílé, jak bylo v Indii absolutní a to je zaznamenáno i v tom Kimovi. Tady nejsem si osobně úplně jistý, že bych souhlasil, že tam jsou všichni jako domorodci zobrazení jako nějak méně cení, ale Said to takhle uvádí. Dále zdůrazňuje, že tam je významný motiv nebo významný prvek dobrodružství. Ten vlastně Kim, který je tedy bílý, aniž by to věděl, že? Tak prostě má nějak tu dobrodružnost jako v krvi a pouští se do cest po Indii a tak dále a zapojuje se i do té takzvané velké hry britských zpravodajských služeb proti zásahům Rusů na severních hranicích. A to jakoby hlavně proto, že mu to prostě připadá, že to je dobrodružné, že to je zábava. To podle Saida souvisí jakoby s nějakou atmosférou té doby, kdy třeba v Británii Baden-Powell zakládal skauta jako právě spolek nějakých hochů, kteří právě jako mají rádi dobrodružství, plní různé úkoly a tak dále. Připomínka, která si myslím, že je zcela platná Saidova k tomu Kimovi, je, že zobrazuje tu Indii černobíle. Že ukazuje, že vlastně v Indii tam jaksi byl konflikt mezi místními a britskou správou, který vedl k různým povstáním a tak dále. Nicméně Kipling předkládá tu Indii jaksi bez konfliktu. A to se projevuje hlavně tím, že tam jako vystupují postavy domorodců, které jsou veskrze loajální té britské správě. Takže tam máme například postavu loajalistického vojáka, který právě se účastnil potlačování toho povstání a tak dále. To znamená, že Kipling nám ukazuje tady jenom jednu stranu toho konfliktu a druhou indické nacionalisty, o jejichž existenci, jak si musel vědět, tak tu zamlčuje. A v románu podle Saida není nikdo, kdo by problematizoval britskou nadvládu, ani kdo by vyslovil námitky místních Indů. Podle Saida, to je tak mimo jiné i proto, že Britové Indii prezentovali vlastně jako nějakou jako kolonii, kde nejsou nějaké velké konflikty, a tudíž jak si se tím snažili budovat takzvaně permanentní nadvládu. A podle Saida právě ten román je součástí budování této tradice. A zároveň jak si ta absence nebezpečí, kdy tam ten Kim prostě putuje ze severu na jih a tak dále zcela neohroženě, tak je to podle Saida jako imperialistické poselství, že to, co člověk nemůže dosáhnout doma, nějaká svoboda, volnost a tak dále, tak může dosáhnout v zahraničí. Dále upozorňuje Said na stereotypizaci
v tomto díle, a to si myslím, že je patrné i v té právě první kapitole, že vlastně tam je vylíčena ta pověrčivost domorodců versus Kimova racionalita a odvaha. Ještě je to tam zesíleno tím, že právě Kim jaksi byl vychován domorodci a ani sám neví vlastně pořádně, že je běloch, ale jakoby v té jeho krvi se to nějak probouzí. Jako ta racionalita a odvaha jakoby sama od sebe i bez té výchovy. A později tam jsou v tom románu různé poznámky o tom, jak domorodci jsou prolhaní nebo lstiví, prohnaní, že jaksi nevnímají plynutí času, že tam asijský nepořádek, nebo jsou tam někde věty občas, jako uděláme z tebe člověka, jako ve smyslu bělocha a tak dále. A takže i tyto stereotypy ukazují, že jakoby nějaké postoje, které vycházejí z teorie rasové nadřazenosti, se nepochybně i v tomto románu promítají. A potom právě v jedné teda věci já bych úplně nesouhlasil s tou Saidovou interpretací, protože on tvrdí, že Kipling ukazoval domorodce jako zaostalé právě proto, aby mohli být ovládáni. A tady já s tímto tvrzením mám trochu problém, protože tam nevidím, jakoby, že by Said uváděl nějaký důkaz. A navíc Kim se v tom příběhu často identifikuje více s domorodci než s Angličany. Spojuje se v takových, uzavírá taková malá spojenectví prostě s domorodci proti těm Angličanům, kteří mu připadají tupí a tak dále. Takže takhle jako černobíle bych ten román určitě neviděl. A navíc jako stereotypy nemusí být vždycky prostě podle mého názoru jako myšlený tak, že chceme někoho ovládat, ale prostě lidé uvažují ve stereotypech v řadě situací, kdy to je naprosto na místě. Takže v tomto ohledu bych to viděl trochu jinak. Nicméně ta analýza je udělaná pečlivě. Jako zajímavým způsobem zahrnuje dobový kontext britského myšlení a myslím, že podobný přístup se může hodit i pro studium třeba vztahu prostě v Asii. Například mě to třeba evokuje jako jednu povídku od Satō Haruo, japonského spisovatele, který jel na Tajvan a tam vlastně líčí tajvanské domorodce jaksi s láskou, ale na druhou stranu je vidí jako jasně podřadné bytosti. A nějaká podobná analýza by se určitě na to dala použít a nepochybně už ji někdo i použil. Pardon, asi napiju. Tak, a teď bych ještě představil knihu od Burumi a Margalita nazvanou Occidentalismus. A to je vlastně takový, takhle Buruma je tedy holandsko-britský sinolog a japanolog. A s kolegou Margalitem se psali takový jako středně dlouhý esej, který podobně jako Saidův orientalismus, to není úplně jako nějaký čistý odborný text, ale je velmi originální a vlastně ukazuje dehumanizaci Západu, Japonci před druhou světovou válkou a také islámskými teroristy. Ta kniha byla napsaná vlastně po 11. září jako reakce jakoby jak na ty teroristické útoky, tak na tu zase americkou reakci. Buruma tady ukazuje, že Asiaté se prostě, nebo Asiaté, že ty, které on nazývá nepřátelé Západu, takže se často prostě chtěli vracet k nějaké zidealizované duchovní minulosti, ať už to byli právě Japonci třeba, Japonci před druhou světovou válkou, nebo lidé v dalších částech světa, například on tam právě pak hovoří třeba o Němcích, o Rusech a tak dále.
A Západ často představovali jako nějakou nelidskou strojovou společnost. No, Ameriku jako nějakou vykořeněnou a kosmopolitní zemi, kterou je teda třeba zničit. A vlastně takovým asi nejzajímavějším přístupem tady této publikace je v tom, že vlastně ukazuje, že tito lidé, kteří tedy nějakým způsobem esencializovali zase ten Západ a dehumanizujícím způsobem, tak následovali evropské vzory, a to právě hlavně německé a ruské. Zejména teda vlastně, že vycházejí z německého idealismu a romantismu, který se stavěl proti francouzskému osvícenství, a potom vlastně ten zase německý romantismus třeba ovlivnil jako myšlení hodně v Rusku. A podporoval jakoby nějaké protievropské nebo protizápadní tendence třeba v ruském myšlení. I když samozřejmě i v Německu, i v Rusku, i v Japonsku a tak dále vždy tyto přístupy měly své odpůrce, ale prostě často se staly dominantními. Takže Buruma zde například hovoří o západním městě, což je právě nějaká představa vycházející z evropského romantismu, která ukazuje, že jako velkoměsta, jako Paříž a Londýn, tak jsou nějaký moloch kapitalistický, kde lidé žijí jako naprosto vykořeněným způsobem, navíc jsou ovládáni židy často. A vlastně jo, vychází to z toho romantismu, kdy němečtí romantici odmítali vůbec francouzskou kulturu a vnímali ta francouzská města jako podvodná, zatímco Německo považovali za zemi básníků a rolníků, zemi jako poetickou, duchovní a tak dále. Dále tady pak také srovnává vlastně jaksi tu určitou nehrdinskost jako liberálního právě osvíceneckého západu, vůči které se staví jaksi ti hrdinové, ať už to jsou jako Japonci, nebo mohou být islámští teroristé a podobně, a kteří prostě pak říkají, že vlastně ten západ je takový jako zženštilý nebo takový nějaký, a jakoby, že nejhorší na něm je, že slibuje obyčejný život, kde není pak prostor pro nějakou utopickou představu. Právě jak jsem zmiňoval, tak těch romantických myšlenek německých se potom chopili Rusové hlavně v 19. století. Buruma zde píše o ruských slavianofilech, kteří právě pak později poskytli jako model pro útoky na západní racionalismus, jak Indům, tak Číňanům, muslimům v různých zemích a podobně. Například podle Dostojevského tady bychom měli jaksi hledat spásu skrze křesťanství, víru a tak dále, nějakou prostou víru, a nikoli řešit problémy intelektem. Takže tady to je prostě příklad toho, jakým způsobem se někteří Rusové stavěli proti osvícenství a vytvářeli tím obraz ruské společnosti jako nějakého organického vesmíru, který byl v protikladu k Newtonově mechanickému západnímu světu. A vlastně dá se to označit jako antiteze racionální liberální společnosti. Takže závěrem tady bych řekl, že Buruma víceméně aplikuje ten Saidův přístup, i když používá trochu jiné metodologie, ale aplikuje ho na skupiny, které bojovaly proti tomu, co on označuje jako Západ, a ukazuje tím to, že jako právě ty dehumanizační stereotypy jako nevytváří například pouze bílí nebo pouze Evropané. A řekl bych, že Burumovi se hlavně daří lépe ukázat, než třeba Saidovi, že hranice toho konfliktu nevedou někde mezi Východem a Západem,
nebo mezi bílými a černými a tak dále, ale že vlastně vedou spíš mezi lidmi, které spojuje určitý typ myšlení. A že tito lidé mohou vypadat a žít různě, vypadat různě, žít na různých místech a tak dále. Takže to si myslím, že je jakoby, že to je problém, s kterým se potýkal jak Fanon, tak Said, ale jako Buruma ho dokáže jako jasným způsobem ilustrovat. A já potom z tohoto přístupu budu vycházet ještě ve své přednášce o japonském panaziatismu, která bude někdy asi 4. nebo 5. týden. A v samotném závěru bych chtěl ještě říct několik slov o zakladateli české orientalistiky, nebo jednom ze zakladatelů české orientalistiky, Rudolfu Dvořákovi. A protože vlastně právě v minulém roce vyšly dvě publikace, které se jim zabývají, a ty právě reflektují jakoby tu prostě současnou debatu, a včetně i těch postkoloniálních teorií a podobně. A vlastně je zajímavé, jakým způsobem se tyto publikace vyrovnávají právě jako s dílem Rudolfa Dvořáka. Je to ta, za prvé ta publikace Ex Oriente Lux, kterou už jsem zmiňoval, a potom také publikace The Turk in the Czech Imagination z pera profesorky Malečkové z katedry Blízkého východu, která také vyšla v minulém roce. Takže vlastně o Dvořákovi, který tedy učil, vlastně začínal učit arabštinu, turečtinu a čínštinu a i další jazyky na České univerzitě Karlo Ferdinandovi, České univerzitě Karlo Ferdinandovi univerzity, tak vlastně se dozvídáme tady, že on přebíral jako ve svém výzkumu určité předsudky a stereotypy, například od Ernesta Renana, který právě jaksi je třeba značně kritizován Saidem jako ten zlý orientalista. Nicméně Dvořák nevycházel z rasových teorií. A teď je otázka třeba proč. Tady třeba profesorka Lomová jako tam píše takovou poznámku, že možná jako Čech v německém prostředí musel citlivě vnímat různé předsudky a mohlo to být pro něj jako impulzem pro sympatie s národy pod tlakem koloniálních mocností. A dále potom zase v rámci těch evropských orientalistů tak byl v některých ohledech výjimečný, například tím, že se zajímal o moderní tureckou literaturu, přičemž orientalisté jak ve Francii, tak v Německu se zajímali hlavně samozřejmě o klasická díla a zájem o moderní literaturu přenechávali novinářům a dalším. Takže v tom se vymykal a s tím souvisí i to, že on právě měl velký, prostě se velmi zajímal o turecké vlastenectví, což zřejmě rezonovalo s českým vlastenectvím za první světové války. Takže vlastně v tomto ohledu třeba se té evropské orientalistice značně vymykal. Na druhou stranu je pravda, že jaksi jeho připravenost relativizovat evropské kulturní hodnoty končí tam, kde do hry vstupuje myšlenka vědeckého pokroku, který pro něj byl prostě jako na vrcholu všech hodnot. A je třeba říct, že ve většině těch svých děl tak se ukazuje, že jako byl přesvědčen, že Orient prostě je v úpadku, tak jak se to běžně tradovalo, a že může znovu rozkvést jen díky západním technologiím. Nicméně, na rozdíl zase od řady jiných orientalistů, tak vždy respektoval národní svébytnost těch obyvatel Orientu. A ještě pak je tam taková zajímavost, že po první světové válce, těsně předtím, než zemřel, tak vlastně on jaksi přehodnotil řadu svých postojů a došel k přesvědčení, že lidstvo by se mělo odvrátit od toho jako pokroku, že ten pokrok vede teda jenom k válce, k zabíjení a tak dále,
a že by se mělo obrátit k východní moudrosti. A vlastně začal se tedy podílet na vytváření nového stereotypu, který potom byl jako poměrně populární zase, že tady existuje nějaký pozitivní vzdálený východ. V jeho případě on to píše v předmluvě k Tao Te Ťingu, tak třeba Čína, která může přinést právě naději Evropě, která se dostala do fáze úpadku. Takže vlastně můžeme říct, že v určitých ohledech z toho dobového orientalistického diskurzu jako nevybočoval, ale zase na druhou stranu je zřejmé, že u něj nešlo o nějakou snahu tedy Orient ovládat. Ostatně tam nikdy ani vlastně nebyl nebo neopustil střední Evropu víceméně. A jako zdá se celkem jasné, že mu šlo hlavně o porozumění a dokonce často o hledání východisek pro svoji vlastní společnost tím, že studoval nějakou společnost jako zcela odlišnou. A to se domnívám, že je možné považovat za doklad jako nesmyslnosti esencializace evropských orientalistů, kdy prostě někteří autoři hážou jako všechny do jednoho pytle. Takže, milí kolegové a vážení posluchači, my jsme se rozhodli, že po přednáškách o orientalismu nebudeme zveřejňovat otázky studentů a jejich odpovědi, ale že se pokusíme vždycky vybrat nějaké zajímavé dotazy a momenty a z nich na ně by tedy potom přednášející odpověděli. Takže, Martine, já tady mám pro tebe první otázku a ta spočívá v tom, jestli Sajidův argument o tom, že orientalismus sloužil ke kontrole Orientu, není problematický. Má proto Said vůbec nějaký důkaz, když vysvětluje, že tato kontrola byla motivací britských a francouzských kolonialistů? Tak já tomuhle argumentu rozumím jakoby na dvou úrovních a vlastně ani v jedné té úrovni ho za příliš problematický nepovažuju. Na té první úrovni bych řekl, že vlastně jde o to, že opravdu vědění je moc, to je pravda a asi o každém výzkumu lze říct, že může být teoreticky zneužitý. A určitě to platí i o některých raných orientalistických dílech, která mohla být koloniální mocí zneužita, aniž třeba o tom vůbec ten badatel musel něco vědět. Takže proti tomuto argumentu bych nic neměl, ale jako zároveň není nějakým způsobem příliš objevný. Ale zajímavější je spíš v té druhé rovině, kde vlastně ten Saidův argument lze chápat tak, že vlastně říká, že orientalismus toho druhého odličťuje a posiluje ten stereotyp toho druhého jako někoho zaostalého, což mohlo legitimizovat koloniální expanzi a její civilizační misi. Nebo koloniální expanzi jako civilizační misi. A myslím si, že tato rovina Saidova argumentu taky není příliš problematická a prostě, že k tomu docházelo. Nicméně problém vidím v tom, že Said a někteří jeho následovníci používali tuto argumentaci příliš obecně a vlastně vytvářeli tak samý stereotyp v některých případech, když například plošně odsuzovali orientalistické obory jako takové a podobně. Takováto generalizace je samozřejmě stejně nesmyslná jako generalizace o tom druhém v Saidově knize Orient, vlastně, kterou on kritizuje. Takže jinými slovy nahradili stereotyp orientálce stereotypem orientalisty do jisté míry. V některých případech to tak si myslím bylo. Tak další otázka. Jestli není ten Saidův argument vlastně takzvaný stromen nebo slaměný panák, když Said kritizuje vlastně v roce 1978 stav orientalismu, který už nebyl aktuální. A nebo to Said myslí tak, že aktuální byl a on nebo respektive lidé jeho doby nebo my jsme jeho dědicové? Tak já si myslím, že Saidovi se dá jistě vyčíst, že pojem orientalismus vytyčuje velmi vágně a ukazuje ho na jedné straně na klasických akademických a uměleckých dílech 19. století a zároveň se zabývá třeba americkou
poválečnou politikou ve Střední Americe nebo na Blízkém východě, zobrazováním muslimů v médiích a podobně, takže vlastně míchá spoustu věcí dohromady. Nicméně myslím, že ve společnosti v té době nepochybně řada předsudků jako přetrvávala a ostatně i třeba v naší společnosti samozřejmě přetrvává dodnes, takže si nemyslím, že v tom by ta jeho kritika šla nějak mimo. A tady bych zmínil, že vlastně profesor Barša, o kterém jsme hovořili, tak právě v Orientálcově spouře vlastně ukazuje, že ta saidovská jako kritika orientalismu lze aplikovat také třeba na diskriminaci Romů v české společnosti. A co se výzkumu týče, tak vlastně zde je také možné říct, že i v 70. letech přetrvávala řada předsudků, které lze chápat jako orientalistické, a vlastně i ve výzkumu nepochybně přetrvávají některé dodnes. Nemusí jít o nějaký okatý orientalismus, jako třeba v tom 19. století, v tom teda orientalismus v tom saidovském slova smyslu, ale může jít například o to, že západní badatelé přeceňují vliv západu na formování východní Asie, na což třeba v 80. letech upozornil sinolog Cohen v knize Discovering History in China, a nebo další příklad, třeba často bývá upozorňováno na to, že západní badatelé považují modernitu jako přirozeně dobrou. Ostatně se to netýká teda jenom západních badatelů, a pak to zase přebírají třeba místní badatelé a tak dále. Ale vlastně modernita jako přirozeně dobrá věc, tak může být chápána jako něco eurocentrického, potažmo orientalistického. A ostatně vlastně i ta bouře, kterou Said se svou knihou způsobil, tak ukazuje, že napsal o fenoménu, který v té době byl ve společnosti velmi aktuální. Takže kdybych to shrnul, tak je to jaksi potřebujeme trochu takové té provincializace Evropy, o které mluví Dipesh Chakrabarty. Nepochybně. Kromě toho od studentů padla otázka nebo prosba, jestli bys ještě jednou mohl vysvětlit, případně rozvést ten argument o orientalismu a univerzalismu, který uváděl doktor Hála. Ano, tak Hála vlastně oceňuje Saidův přístup v aplikaci Foucaultova diskurzu na literární vědu a intelektuální dějiny, co se v souvislosti jako s výzkumem orientu. Zdůrazňuje, že podle Burumy se první z kulturních válek mezi Západem a Východem odehrála mezi Francií a Německem. Píše, že odpor pokořeného německého živlu francouzskou expanzí našel výraz ve vypjatém romantismu. A právě proti osvícenství stavili romantici instinkt, proti individualismu národ, proti vládě zákona charismatického vůdce. Poprvé tak formulovali řadu occidentalistických klišé, jak píše Buruma. Tudíž francouzské osvícenství bagatelizovali jako mechanický racionalismus, sekularismus jako vykořeněnost, kapitalismus jako chamtivost. V tomto ohledu vychází jak Hála, tak Buruma z díla badatele intelektuálních dějin Izaia Berlina. A Buruma právě v occidentalismu ukazuje, že toto myšlení pak zase přebírali i mimo evropští myslitelé, například v Japonsku. A v čem Hála Saida kritizuje? On uvádí, že ironie Saidova přístupu je v tom, že kritizuje právě tu tradici evropského osvícenství, která začala odvěké kulturní předsudky postupně odbourávat, a to právě studiem mimo evropského světa. Některá kliše u některých orientalistů samozřejmě přetrvávala, ale to je podle Hály pochopitelné a je to součást nějakého procesu, v rámci kterého naopak ta kliše jaksi ubývala. A podle mého názoru to Hála vlastně myslel poměrně jednoduše, a to tak, že prostě v boji proti předsudkům nejlépe funguje poznání, a právě orientalisté byli ti, kdo v Evropě začali brát mimo evropské kultury vážně. Jako příklad bych uvedl Indii, kde na začátku Britové považovali indickou literaturu za odpad, což bylo do značné míry
způsobeno i jejich neznalostí té literatury. A naopak orientalisté postupně přispívali k většímu porozumění kultuře, díky tomu i Evropané dokázali více ocenit. A i když tedy částečně mohli stereotypy přebírat, tak se sami podíleli hlavně na jejich boření a ne upevňování. A upevňovány by podle mě naopak byly, pokud by se nikdo o žádné poznání nesnažil. Takže se v tom možná posouváme od otázky geografické polarizace k jakési otázce konfliktu identit, kde ten zájem o tu jinou identitu může být jak nástrojem moci, tak nástrojem pochopení. Do jaké míry je ona dualita Occident versus Orient geografická a do jaké spíš kontextuální? Tak problematičnost vedení geografické hranice vlastně mezi Východem a Západem už jsem naznačil, když jsem hovořil o Burumovi. Ten upozorňuje, že právě Asiaté si často vypůjčovali například protiosvícenské, ale i jiné myšlenky od Evropanů. A v tom vlastně protiosvícenském myšlení, tak vlastně ta hranice mezi Orientem a Occidentem pak může vést i uprostřed Evropy, v tomto případě mezi Francií a Německem. A ostatně myšlenky neznají hranice, takže když se bavíme o intelektuálních dějinách, tak je zřejmé, že dělit svět na východ a západ je nesmysl a takové dělení může vést spíše k vytváření nějakých nesmyslných bariér. Tato dualita mezi východem a západem je tedy velmi složitá a já bych uvedl jenom takový ještě specifický příklad. Například si představte pozápadněné intelektuály v Asii na začátku 20. století, kteří se třeba kteří chodili v obleku, ale třeba ve vyšším věku se zase obraceli k místním tradicím, oblékali se do tradičních úborů a podobně a vlastně v jejich případě pak se můžeme bavit o tom, že vlastně jediný subjekt může být rozpolcený ve svém myšlení třeba mezi východ a západ. Takže hledat tady jaksi nějaké geografické dělení často nedává příliš smysl. Takže jde spíš o takové imagined communities, o kterých píše Benedict Anderson nebo něco na ten způsob? No, ale on píše spíš o nacionalismu, takže si nejsem úplně jistý, jestli se to dá aplikovat i tady, ale ano, v nějakém základním smyslu asi ano. Často zaznívá, že Fanonův, Saidův nebo Burumův text není čistě akademický. Že jsou to vlastně nějaké eseje nebo něco podobného. Co jim tedy do té akademičnosti v úvozovkách chybí a je vůbec možné o věcech, jako je orientalismus, pojednat čistě akademicky? No tak tady bych řekl, že tyto texty vycházejí z různých tradic. Ten Fanonův je takový trochu básnický. A je to zřejmě tím, že vychází z literárně filozofického hnutí Negritude ve Francii a často vlastně Fanon často odkazuje na představitele tohoto hnutí, například antilského básníka Césaire. Pak zase Saidův text, tak ten je jako nepochybně akademický, ale lze říct, že trpí určitými formálními nedostatky, které jsou třeba částečně způsobeny právě aktivistickou povahou toho textu, jak na to upozorňuje Hála. A Burumův text je zase spíš esej a pravděpodobně proto, aby oslovil co nejširší publikum. Takže každý text prostě je specifický nějakým svým způsobem a řekl bych, že o orientalismu se určitě akademicky napsat dá, ale třeba právě snaha o oslovení specifických řad posluchačů, čtenářů, tak v některých případech vede ty autory k tomu, že zjednoduší buď třeba styl, anebo zase zjednoduší argumentaci. Takže snažíme se psát akademicky a zároveň neodmítejme eseje a neakademické texty, nebo nenálepkujme. Správně. No. Ani krásnou literaturu neodmítejme. Tak Martine, moc děkuju za odpovědi na otázky a poprosím naše posluchače nebo diváky, když by měli nějaké otázky, tak aby buď psali tady do diskuze na YouTube, a nebo se můžou obrátit přímo na spolek Orientalistický Express, kde najdou kontakt jak na tebe, tak na další, kdo se na tomto cyklu přednášek podílejí a kdo s kým si případně mohou popovídat.
Takže díky. Taky moc děkuju a měj se pěkně. Taky tak. Ahoj. Čau.